prdele! Takže ahoj, já si tam u dalšího dílu na hru Farming Simulator 2013. Toto je již díl číslo 20, jojoj. Takže budeme mít nový náhledák, protože ten starý se mi jaksi pokazil. Takže udělám novej, nebo takhle, já už ho mám, mám ho už i vytvořený, ale no vlastně vy ho vidíte v náhledu tohohle videa, prostě už je nový náhledák. Tak, v dnešním díle budem dělat co? Brambory. Tak, počkej, to nemusím vlastně startovat, jenom si vlastně odbrzdit tohle, přepnu se dovnitř, toto, nahoru volant, k sobě volant a tohle dál. Tak, hotovo, to máme nastavený. No, dneska budeme vyorávat brambory. Dělal jsem mi takový zvukový video střihový, kde jsem společně s Kytlíkou. Dobrý. Byly lagy, jak se to spustilo. Společně s Kytlíkem vyorával brambory. Kde jde to nějak rychle. Vyorával brambory, ale je tím 69 předkem a co to bylo za traktor? Teda co to bylo za stroj, tak to jsem řekl teď, ale to bylo Bolko, nebo jak se jmenuje, takový sráč, který dělá jenom jeden řádek, tím bych tady fakt jakože nelítal. To si radši tady koupil, na ropu jsem si koupil tady ten adaptér dopředu, nebo jak se tomu říká, tělištu. A začal jsem tady jezdit, tady jsem si udělal jeden, dva řádky, asi dva tam vešly. A připravil jsem to a prostě tady budu radši jezdit s tímhle, tím to bere aspoň 4, možná 5, 5, no 6 dokonce, ne? No prostě má to větší záběr, mnohem větší. Tak, vždycky zvednu, nebo spíš vypnu. Nebudu jezdit furt sem a tam si udělám nějaký. Jak si to rozseknu někde. Asi v půlce zhruba, ne? To je tak nějak akorát. No, v půlce. Tady někde vlastně, budeme postupně si to prodlužovat. Tak. O, teď jsem tam možná pár brambor přejel, ale nevadí. Jo, to má fakt velký záběr. Ještě já nesmluvíte tak rychle. Jsem se vůbec nedíval, kolik jsem začal. Dejme tomu 9.25 ve hře. Budeme to alkoholovat na těch 5. 9.25 ve hře. Takže tam bude 9.50. Tak to bude 25 minut. A už to ukončíme. Možná 55, teď je to zase trošku delší. Minulý díl byl docela dlouhý. Bo, ještě to nebyl. Jo, to nebylo z tohohle vlastně. Pardon, to bylo z Eurotracku, byl dlouhý díl, jo. Který měl nějak 40 minut, ale tak to už jste možná buď viděli, nebo jsem ještě nevydal. To nevím, já to vydávám náhodně, ty videa, já nemám žádný plán, já prostě, já si vždycky dám jakože správce videí, nebo jak se tam jmenuje, kouknu se, co tam bylo a poulak. To co ta Inčiš mu dělá kolo je vlastně, ale ne, to se spraví až když se resetne mapa. Nebo resetne mapa, až se prostě vypne a zapne save, tak se to spraví. Co to chtěl. A kouknu se co tam dlouho nebylo vydaný, já nevím. Třeba dlouho nebyl vydaný Minecraft, jo, kouknu se na poslední díl. Byl vydaný před, já nevím, před týdnem, tak tam vydám Minecraft, jo, takhle to dělám. Takže tak, vydávám videa tak zhruba po třech, po čtyřech dnech, to je takový můj zvyk. Já nevím, je to přece jaký ideální. Takže vydám třeba jen dvě, tři videa týdně. No, takže tak. Jako pokud se nejedná o nějaký třeba speciál, nebo něco takového, jak jsem vydával ty vyhorávání brambor. No, tak to je tak, takhle, no. Už budeme mít skoro plno. Budu si to všechno jezdit sám tady, protože tady bych dělníka. Pracovníky asi ne to, nedával rád. No jo, to nejde, takhle to je dobrý pole, jak je to malý, že jo, nás to jezdím s tím napříč, to je paráda, ale jak tam bylo to, tý řepy to bylo peklo. Jakože. Zase na druhou stranu můžeme si zasadit brambor nebo řepu. A nějaký menší pole, jako je třeba tohle.
a jezdit jenom rovně. To je jako dobrý, no, ale zase... Zase na takový velký, jak bylo tam, to jako fakt ne. No, hrál jsem za kamerou teda. Když jsme minule končili dílek, bylo nějak půlnoc, nebo nějak tak, nebo večer hodně, půlnoci. Já jsem posunul kousek čas, aby jsme tady nejezdili už třetí nebo druhý díl letně. No, třetí díl letně. Jo, tak jsem to posunul. Tohle vypnem. Sam mi to vydrží, než jdu na chvíli, no, nevydrží, mám 99. O, štop. Tak, tak to nechám na kopé. Skáknu si sem pro Juna. Vzal jsem si teda BSS, aby to přijde takový lepší, než tady zase podstupovat takový ty bugy. To jsem zapsal, že on to je vždycky sklopený divně rolu. Když tady mít zase takový ty bugy divný, že to Fortuna je moc velká, nevleze se pod to, jako ne, to já jsem si radši vzal tady menší a bude jezdit víckrát, no. A on to k tomu aj krásně sedí, to BSS. Možná by tam bylo ještě hezčí HVčko, no, ale to tady nemá. Tak se nechám otočit, a teď na tom gamepadu akorát blbý, že se pomalu otáčíte, že jo. Jak mi to v celku, jako, že se hraje dobře. Tak, ježišmarja, já jsem si nejel moc. Paráda, sype. Teď jim vlastně zdechnul. Tak, čekám, že se nasype. Tyjo, to je paráda, tyjo. Takhle mít můťák, hezky bych teď vody jel to vysypat, jojo. A ten by pokračoval, ten co by tady byl se mnou. Jojo, to by bylo dobré, dobré. Počkejte, já musím zase, aha, musím obět, polám se, že výjezd taky tady. No, tak není. Ulagy. A jak je to nasklopit, to pole. Obsáváme tady hrby. Tak. Vypadám pomalej již přesto. To bychom taky nemuseli jít vůbec potom. Pročíme mít kolem vedle. Oh, vidíte, co to dělá? To je strašně kope svině. Oh, co? Tady ty nájezdy na ty silnice jsou trošku nevyřešený. No, je to přece jen verze V1, jo. Neupravovaná ničím, vlastně vydaná, hotová. Nebo tak, jak byla vydaná, tak takhle ji mám, musím ji upravovat. A to neumím, že? Tady už mám taky zraje řepka. No jo, jo. A ještě na to pole, co tam sklízíme, teď brambor bych taky zasel. No to je přece takový větší. Nebo větší. Před chvíli jsem říkal, že to je malý. Ano, je to malý oproti tomu, co byla řepa. To je oproti tomu, to je malý. Ale jinak je to docela velký pole. Nebo velký. Jedno z větších, no. Znám i menší, takhle bych to řekl. No. Já tu jsem asi jet neměl, co? Zájem. Tak. No jasně, asi pají to na druhou stranu, když tamhle vlevo máš hromadu, že jo? Tak jo. No, sypaj. Já jsem se musel rozjet. Akorát tady zůstává textura, no, nevadí. Tak, já se tady otočím na louce. No, vlastně, jojojoj, poloviční louce. Tak, rád bych se sice měl, ale nevadí, koho to štve. Jo, tam nepojedu, tam by se mi nasypalo. Jak dneska jezdím s Johnem, protože mi to přišlo takový, tohle jsme zase dlouho jezdili, nebo dlouho ne, vlastně. Dlouho ne, šedlo. Nevím. Ježiš, to se strašně převrací. Já jsem zvyklý jezdit s tím Fendem. Zvlášť s tím ostřejc a no, ten drží, jo, prostě ten se nehne. Ale tohle, no, nevadí. Tak, možná jelikož na tom poli, co teď děláme ty brambory, jelikož je takový, jakože tohle, hezky rovný, že jo. Není to žádná zatáčka a takhle, tak tam by se možná mohl, bych mohl i
začít udělat díl o orbě, o rattami. A to kašlo, a to budu objíždět tudma přes tu trávu. Myslím, že jezdráci v reále by to taky takhle udělali, by se s tím naštvali a prostě by to objeli a hotovo. Nejde. Dovej. A si snad to vytočím, hele, když mi nevíme maják. Dobrý je to. Paráda, ale to zase na druhou stranu. Bych ho mohl pustit toho autopilota, že? Tak jo, a to se musí přenastavit. Já chci, aby se zdíl. No. Takhle a aby se jezdil takhle. Jeď, jen tady. A to spíš tráduje na dvojáka, vi? Já si kouknu, jak pojedeš. Kaš, ukaš sa. Ono to bude kolej zase hodně, ale nevadí. Jo, dobře, bude jezdit. Snad. Hle. Ještě tady nakopneme. Jeď. Ne, co děláš? Počkej. Jo, jinak tady ta jáma, co je tak z půlky zhruba zaplněná, tu jsem zaplnil pouze senážem. Jsem posekal trávu, zebral to tamhle tím sběrákem a nasypal to do jámy. Žádný siláže jsem nedělal, prostě jenom z trávy. On to je docela hodně, že jo, tam tak půl jámy zhruba. Ani jsem se nedíval, kolik procent tam je, ale je jí tam. Hodně. No, teď už pěneme bagáčku tady z té jámy, protože ji potřebuji za prvý potřebuji vyprázdnit a za druhý potřebuji tam něco házet, že jo. No házet, tam to... Oh, tam padlo hned půlka. Nevadí. A chcem zase tady válčit, no válčit. Už jsem tady drandí po svým, tyjo. Počkej, já jsem si... Tady najedu mu kousek do brambor, nevadí, že ti to nevadí, veď? Já myslím, že nevadí. Tak, kolik tam můžeme mít? Je tam 10875 brambor. Takže tam, to je v litrech nebo v čem. Dejme tomu, že tam je tak 9 tun. Tady ty BSS byly 9 tunky, ne? Nebo 12. 9 nebo 12 prostě. Takže tak. 9 tun bylo asi s tou malou nástavbou a 12 s tou válkou. Nevím, buď 9 nebo 12, tuším, že byly. Bože jsou, takže tak. Paráda. No, jsem se díval na mikrofon, jestli ho mám opravdu za play. Čas se mi stalo už jednou, tady s tím novým, že jsem nahrál díl a mikrofon byl mutlej, prostě vyplay. Mikrofon muted. Jo, takže tak. Tak. Tak už budeš sypat dobře, nebo zase budeš sypat doprava? O, doprava. A dělej si, co chceš, ty, lůdro. Ach, jo, bože. Tak, ho nevsypej, jedem. Zase utočím na Luce. Na Luce? Na Luce. Tak. Jaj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 
Takhle to dělá, no, nevadí. Tak. No. No až potom budeme, až sklidíme tu řepku, co tady mám všude zase tou, tak si ty pole rozvrhnu, tak nějak bych měl na každém poli něco, abych to měl všechno stejný, že jo, kdybych zase potom dal na všechny pole pšenici a tak. Ještě jsem možná ani říkal, že bych to tak udělal, ale to ne, já si to hrozně načrtnu. Načrtnu? Já si udělám seznam polí a napíšu si, kde co je a pojedem postupně podle toho. Musím se snažit to dávat vedle sebe, jo. Takže já vím, tady to pole, kde děláme brambory, potom tady tohle vpravo, tohle a pak tady tohle vlevo.
a bude třeba, nevím, zase ta pšenice, jo, nebo ječmen, nebo něco. Aby to bylo pospolu, abych nemusel hodně přejíždět s tím kombajnem. Jo. Zase jinde. Asi tak, jako asi možná někde seženu plánek nebo mapku tý... Plánek, nebo mapku, mapku mapy, plánek, mapku mapy. A napíšu si tam, co kde je. Nebo z toho aspoň nějak jako vytáhnu z PDAčky nebo cokoliv. Zkusím a tam si to napíšu někde. Vůbec jeď. To je plný, no, dobytek. Ale s tím, ještě něco je, pokud. Ještě nesedá to pomalu k zemi, jak se to plní. Ne, nesedá. Zase to je v Ameriku. To by mohli, aha, to je plný. To by mohli udělat, že jo, že když se to bude pomalu plnit, tak to bude klesat, tak se to zatěžuje. No, no. Jako jo, samozřejmě je to kvalitně udělaný, je to dobrá věc. No nechám ho, buď se rozjede nebo ne. No když ne, tak to nevadí, aspoň ho vyprázdníme. Zase, zase tolik kvaltovat nemusíme. Paráda. Jde to docela od ruky. Hele, už tam 42, jo, to už jsme udělali ani čtvrt pole. No, čas běží, možná uděláme dva díly o tom, hele. Si natočil hned za sebou, to není nějaký špatný nápad, že? To si jo, až tam bude tak 55, to utnu. Půjdu si pro pití, pač mi nějak vysychá v krku a to počkám. Prostě tohle odpočnu si, prohýbu ruce, pač už mi docela brní ruka na gamepadu. A půjdu natočit hned další díl za sebou, 21. myslím, tohle 20. a tam bude 21. Tak. No až bude někdy nějaká zvýšená poptávka nebo akce, nebo jak chcete, tomu říkejte. Tak teď jsem urval nápravu, teda pravý kolo. Vohnul polosu. To sypeš, ne, sypeš to tady na prdele už sakra. Bude nějaká dobrá akce na to, na řepu, anebo na brambor, tak to půjdem prodat. Tak. Jedním po dvou kolech, proč ne, že jo? Tak. Paráda. No jinak celkově teď po módech, jako co se děje teď na třeba na LSMinkách nebo ostatních, tak jako... No takhle. Já v těch ostatních jsem moc neto, jako... nebo jen tu v těch ostatních stránkách, ale na LSMinkách jsem docela jako, že to má zmáklý, ale vím, co tam je, třeba bude z nový módy, jaký tam jsou a tak. Jsem tam taky jednou, dvakrát minimálně denně se podívám, jo, na to. Vždycky ráno, když zapnu komp, se podívám. No, jako ne hned, jo, zapnu a jen kouknu na YouTube, co je novýho, takhle. Třeba tak úplně se kouknu, jo, jsem za módy. Potom třeba večer, jo, a mezi tím taky třeba odpoledne, nebo takhle prostě různě se dívám. Nebo když se nudím, že jo, tak si jen tak projíždím módy, který by se mi sem třeba šikl a tak. Jo, rozjel se, jel, hele, dobrý. Jo, jí předem dvě brázdy. Tak počkej, jsme už pod tím, paráda. To je hodně brambor z toho. No šup, dobrý, zase full a tím už pokračovat, teď dojít ten zbyteček. Aha. Já tě pak vysypu, odjedu s tím, ukončím to. A jakože až dojede třeba na ten konec, že jo, tak tady ho vysypu, jako ještě jednu vlečku odvezu ji na farmě, až ji vysypu. A otočím se, jak se rozloučíme. Pak začnu další díl. Tak, hlavně se na něj kouknu, jak to vypadá, jestli tam je něco pokaženého na tom videu. A začnu další díl. Tak.
Smíšené zboží, hej, hoď mi sem lahváča. Je náhodou, nemám vejít nějaký pivo. Ježiš, v práci se nemá chlastat. Nevadí. Já jsem soukromník, já dělám na sebe. Ale to neznamená, jako, že by mě nemohli chytit policajti tady. No, na poli ne. Tam mi můžou políbit prdel prakticky, ale... Na silnici to je horší. No, se začení nebudí, jak to sype, když bude sypat zase blbě. Takže to je prakticky úplně šumák. Tak jedem, ty se sklop zpátky, že jo, že jsi sypal blbě. Vím, že to nebylo ani moc vidět. Jak to převrhne do kopce, jako what the fuck. Kdybych jel dolů, tak neřekl na do kopce. Tak, nevím, kdo jste viděli, mám tady Black Beauty, Defend 936. Black Beauty. To je černá, líbí barva. No vlastně už o tom mluvím v minulém díle. No, to je tak. Už víte o tom. Tak. Dobrý, jestli je Dolovi, nebo co tam je za jméno. Jestli vůbec, jestli si to nikdy nevšiml těch značek, jo, ještě tam. Tak, no, čtvrt pole sklizený, dobrý. O kurci jsem se zase drbnul, nebo udělal mi ruka po stole. Není plnej, že jo, nebo je plnej. Tak, no, když tak, kdybychom to ani v příštím díle nestihli. Tak. Nebo v příštím díle uděláme, co uděláme, a já si potom to udělám za kamerou. Tak. No, paráda. Máme se na lištu, dobrý. Tyjo, jak já tady často jezdím, tak to už by byly moje větý kole. No, jako je to možný, že jo, v tom stačí v reále projet párkrát, pokud to není nějaký... Pardon, tak pokud to není nějaký echt prchá zemina, tak se tam nevyjede, ale kdyby to bylo měkčí, že jo, po dešti nebo takhle, tak... Vy jste tam hned jeli koleje, možná i bahnitý, jako jsou tam vedle. Takže tak. Dobré. Jo, hele, akorát to vyjde ve hře 9.49, takže to vysypu. Rozloučím se s váma a šlus. Takže jo. No, už tady začnu s tím rozloučením. Takže jo, pokud se vám video líbilo, můžete hodnotit lajky, pokud ještě máte, zanechte odběr. A já se vás budu těšit u dalších videí. A napište mi do komentářů, jak se vám to líbilo a tedy. Já vysypu, otočím se a až půjdu zpátky, tak to vypnu. Tak, kolik toho vůbec máme už? Kde to je? Brambory. 71 000. Tuto je. Tak, otočil, dějte před, vrátíme se do kopce, ano. Takže jo. Rozloučení jsem řekl. Takže... Čau lidi a mějte se, takže čus.